Addig nem egy slapperdám. Dobře, tak já jedu do 20, 21, jo? 5, 4, 3, 2, 1. Ne, Michal. Jdu, když ho to je. Pět. Zude. Tak, Michal Zvesík, nakoniec, nie úplne, ale takže aby ťa nejakú predbehli. 3-0-0. Jo, jo. 3-0-0, dobře, Zizude do 3. Pôjdem 40, takže 3-40. 3-40, dobře, Miro. Tam nejakú pomota, vím. Pohodě. One of the great favourites for the race. On occasion he had to battle. Johnny Depp. Five. Jo. Dobře. Pět. Jedu. Do 40. Budem to trošku roztáhnout, jsme vás na sobě. No, musíte má pojít zemí. Dobře, jdu. Jdem dole. Borrow hands grow up. Well, apparently. Udu do 10. 10, 10, 10, 10. Jo. Jo. Mě to trošku natáhnou, nebojte se těch 2-3 metrů, to je v pohodě. Takže dáš stále s tím drafle. Draft to bolo Michal Zizu, teraz to bolo skvelé striedanie, pekne plynulé. Žiadne veľké zdychanie. To je ono. Daj si prvý pohľad, ako Zizu vraví. Do 40, jo? Jo. Pět. Máme tam díru. Pomůžu zalepit, jo? Pomůžu to zalepit. Ale třeba. A dobré, dobré. Michal, taky zaber bacha. Sitting in the hot seat, they had to wait expectantly for those who would come later. But not so late. Za chvilku máme kopček. Jo.
Jo? Máme kopeček, tak půjdeme všichni. No, a potom zoradíme a začneme s Izumom. Jenom k tomu akvaduktu tady ten kousek. Nezapomínejte pít. Máme 12 vteřin sekeru. Na koho? Na ty třetí za náma. Positive winner here at La Vuelta. Often it's been seen as the race that... Co? Dobre sme, pohoda. Dobre sme. Dobre. Kurva. Chcem sa nejak rozdiel. Půjdu do celé, jo? Půjdu do celé. Jak? 26-10. Zkusím 30. OK. 30:00. Dobře, 30:00. 4 kilometry, pojďme na to, pojďme na to. 5. Jo. Kdo jde? 140. Pěkně, Zizu, pěkně. Tady se to asi bude míchat. Jo, je to trošku pomíchá. A ty, já musím jít na Zizuna. Sorry. Je, teď. Mám rezervu a já. A zkusím to dolepit. A, je max. Dobře, kluci. Je nás pět, jo? Je nás pět. To je, odpadlo. 2 kilometry, to je ideální. Adrian, navrhujem, aby trošku oddychol. Poťahol vám jednu špičku, čo bude vládať. A bude to na vás štyro. A máme 2 kilometry, takže teďka půjde Michal. Za 10. Adrian už 4 má výsky, vieš, takže... Ja viem, ale už ani možná na neho nevíde. Už ani nemáte Adriana, no. Už. Takže čím? Je to vás. Je to vás. Jo. Jedu do 30, jo? Nechci to propálit ještě. Jo, do 30. Kdo je další? Zizu, ne? Zizu! Já. Jo. Jde. Hezí vzadu, ale. Jo. OK. Tam pak můžu dát ještě do interval, jestli se někdo necítí. Hlavně, aby si dělal trvalo taky hosté, takže mě se přistřídaj. Zkusím do 30. Ale musíte už zostat pohromadě. Už to nemáte daleko, já nevidím z dělku. Tam Michal, pojď. Brzdím. Máte díru. Máte kilometr, jak dobře vidím. Čekáme. Jo, my se dotáhneme, Pojď Michal. Poslední půl kilometr. Jsme tu, můžete jet. Zdeňu, pojď dopravdu, pojď zdeňu. Jedu. Pojďme, 400 metrů. Olím, to může. Pojďme, 300. O, Dizu, daj tam spin, pohoď. Stopení Quick step, Alpha Vinyl.
Juliana Philippe on. Víš mi poslední. To. Dobré.